nejdříve jenom tajně nahlédl a potom dovnitř vešel. A snad, aby mě trochu rozesmál, až na lustr se věšel. Klidně se dívá, jak se svlékám, zatímco já se stínu lekám. Dávno ví, že se tolik bojím, tak musel radši se mnou. A holku tvář mi něžně hladil, pavučinou snou jemnou. Zůstal pak se mnou do bílého rána. Spala jsem s měsícem, nebyla jsem sama. Čau, holky, ahoj! Pojďte si sednout, kámy, vám držíme fleka! Co? Či jeblo? Aby mě zas Olga vysahával jako dneska při matice, jo? No tak to ne. Co je, kluci, proč sem nejdou? No hele, pánové, víte, co si Tereza každý večer maluje do deníčku? Ne, co? Panenský jablíčko. Ty nekecej, a proč? Tak asi jakože ještě pana, ne? Tak uvidíme, co si tam namaluje dneska večer. Tak ať nám stojí, pánové. Co? Dávno ví, že se tolik bojím, tak zůstal rád.